téměř ten čip už zavrátilený. No, což dává smysl v tom případě, kdy nabíhá čip a ty nemáš definovaný jaký... Po startu není definovaný přesně nastavit toho čipu, nebo nemusí být definovaný. Jo? Proto u kritických věcí potřebuješ externí kula. Jo? Ale u těch, které tu není, jsou kritické, jakože ledka v tomhle případě pro vás není tak kritická. Že se nestane nic, namaluj si ten kula, namaluj si ten odpor s tím tlačítkem a vysvětlíme se na ty produkty. U té ledky nám nevadí, když se náhodou rozsvítí po restartu. No, můžeš i vidět, když programuješ, jak se občas rozsvítí některé ledky. Protože tam není definovaný start. Jo? No. Yes.